Českou Jiha Lukáš a s devítkou Marek Hry. Oh!
Ha ha ha.
Ma, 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 ma
Půjde na vás, ty bylo to samý, samý. Ale co to tam? Když se krávě to vyvá. Žádné zkušenosti a pískají to kvůli penězům. Ale když chtějí oddělat, když chce hrát fotbal, tak ty hráče musí koupit. A na tom kraji jsou za to placený. Pískají. Na chodě pískají 15 letý kluci. Pískají okres. Jestli pískají, tak to robí. Pískají taky možná. Až se začali 15 letů, kde bylo. Já začal přesně. Ono je dneska všechno dříve. Thank you.
Super nabij! Super nabij!
Přesně tak!
Sudí, nemusí do kabiny, ale... To ty čuráku, ty mě říkáš čuráku. Ty jsi magorné, ty čuráku, ne. Čutej, vole, zastranej, vole, odsaď. Pane rozhodčí, musí do kabiny nebo ne? Lepůský katám. Na fotbal. V prvním případě by měl být hlavní pořadatel. A už ho tady máte. Už ho tady máte. Dej mu žlutou!
Cicka, do prdele! Doba! Jsi záchranář, on nedejchá, ty jdeš krokem, vole! On nedejchá, ty jdeš krokem, do prdele! A už dejchá, to Pojď,
Pojď, pojď, pojď! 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 Pojď,
Ne, to už ten vůbec rovnou nejde. Hej, hej, počkej! Ura! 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 Ale to
Bellissimo!